Dobrý den, vážení diváci, my vás vítáme dnes u dalšího videa, které se věnuje objektivům. V pořadí je to už pátý díl. Je to tak, Vašku? Je to tak, dobrý den, já vás zdravím taky. Dneska se budeme věnovat teleobjektivům, Martine. Super, to už jsme se věnovali minule, ale že jo? Je to tak, věnovali jsme se objektivům, ale konkrétně to byla jedna ohnisková vzdálenost a byl to vrchol takzvané svaté trojice. Tak dvě vlastně, že jo? No, 72. Zoomíček takový. Telezoom vlastně nejrozšířenější, nejpoužívanější. Je to tak. A dneska vlastně pokročíme zase o level výš a představíme si takzvané super teleobjektivy, je to tak? No ne, i super teleobjektivy, ale teleobjektivy celkově, to znamená jak médium. Tak prostě super teleobjektivy. No. A tady máme taky ty delší, že jo, ty delší ohniska. Přesně tak. Ale... Tak to uveď na pravou míru, vlastně jako ten klasický teleobjektiv, to je tak do té dvoustovky asi, do dvoustovky, třístovky a potom máme super teleobjektivy, to znamená o 300 vejš. Někdo to tak dělí, někdo to tak nedělí, nikde asi není psáno úplně, jak to jako má být nebo nemá. Každopádně je dobré to asi vědět. S tím, že záleží potom zase na crop faktoru, takže je to všechno takový jako... Jo, a pak to násobí ještě, jasně. Dobrý, tak jdeme na to. Tak hele, co jsme si tady přinesli? Co tady vlastně máme všechno? Já tady mám z našeho bazaru konkrétně, jak moc dobře všichni víte, nebo ty to víš, diváci to taky vědí samozřejmě, náš využívaný bazar. Teďko se tam objevil jeden kousek, je to kanoňácký objektiv, je to stabilizovaná pětistovka, osvětlenosti 4, moc pěkný kousek. Super sklo. Zachovalý, vlastně krásný. Takový top v podstatě v oblasti teleobjektivu. Býval, protože byl nahrazený verzí 2. A samozřejmě dalšími sourozenci. Pak tady máme takový univerzální objektiv od společnosti Sigma a je to 104. Tohle je konkrétně taky z našeho bazaru. To je ta Contemporary řada. Přesně tak, je to ta nová Contemporary řada. A to znamená, to zastupuje takovou jako levnější skupinu univerzálních objektivů, kdyby třeba chtěl něco, někdo něco na zrcadlovky v okropu, ale je full frame, tak tohle to je určitě taky dobrá volba. Ty tady před sebou máš Panasonic, ano, přesně tak, ve spolupráci s Leicou. 100 až 400. Je to teda na ten čtyřtřetinový mikroformát, znamená mikro 4/3. Dvojnásobný crop faktor. Přesně tak, takže vlastně tady máš 200 až 800. Neuvěřitelný, v takhle malém těle, jako když tohle je. To je právě tohle, to je zajímavé, to mě jako úplně udivilo, protože když to takhle jako postavíme vedle sebe, tak v podstatě je to, dalo by se říct, stejná kategorie, že jo? No, s výjima tohohle, ale... A ten rozdíl je teda jako obrovský. Jo, jasně, no, přesně tak. Takže 500, 100-400, 100-400 pro mikro 4/3. A pak tamhle vedle tebe vynikající krásný objektiv. Krásný Nikon, parádní, no. A to je 300 ve 2.8 stabilizovaná, tak samozřejmě. Je teda nasazená už i slunečník slona. Mimochodem, tomhle já říkám teda opravdu slunečník slona. Takže ono jako bez ní je to pěkný kýbl. Výrazně menší. Tak, no. Takže jako tohle to je docela jako masakr, no. Přesně tak. Vašku, na co se vlastně používají takovýhle objektivy? Já si myslím, že nebo jejich nejčastější aplikací bude asi sportovní fotografie a samozřejmě fotografie přírody. Ať už divoké, nebo to je vzor. Prostě obecně fotografie přírody. Takzvaný wildlife, jak se říká, že? Neméně, nebo sportovní, pak fotografie přírody, ale myslím si, že i neméně je tam zastoupená fotografie krajiny. Když chcete vypíchnout nějaký detail v krajině, tak neříkám úplně, že na něj půjdete s pětistovkou. Rozhodně, no. Ale třeba Martin Rák, náš ambasádor a známý krajinář, používá 70-300. Jsi říkal, že jste vlastně byli teďka fotit někde, přesně, že jo? Přesně tak. A zatímco já jsem tam jako neměl jinou volbu, než vyndat svoji 300 pevnou, tak on měl 70-300 malou, mohl na ní používat otočnej dopředu polarizák, když to já jsem jako nic takového nepoužíval. Takže jako na krajinky. Takže i na detail v krajině. Širokáč, normálně na celky a na detail je parádní i takovýhle, je takovýhle sklo. Přesně tak. Třeba někam, kam se nedostaneš, že jo? Nebo když jsi nějaký detaily vyloženě pěkný. Přesně tak. Ty jsi, no. Promiň, že toto skáču, ty jsi tady zmínil ty filtry. K tomu bychom si taky možná mohl něco říct, protože přece jenom ono, dá se vůbec sehnat filtr ještě na takovejhle průměr? Protože nedá. Co já vím, jsou nějaký největší, se znamená nějaký 95 mm, a tohle teda má hodně přes 100, že jo? Přesně tak. Dopředu se na takovéto objektivy filtr nedává. Tam zase je teda výhoda pak těch menších, jasně, univerzálních zoomů 100-400, kde tady máme, že jo, závěd krásně napsaný 72, čili normálně na to dáme. Klasika. Tady prostě to samý, je tam nějaký zase jiný závěd. Ale tyhle ty velký super teleobjektivy mají něco, čemu se říká takzvaný drop-in filtry. A to je prostě takhle vyndáš. A dáš dovnitř. Krásně. Jasně.
Jo. To je podobné jako třeba u těch extrémních širokáčů, kde se používají ty želatinové filtry, že jo, který se dávají přímo vlastně na ten vnitřní člen. No, no jasně, no, tak tady je to samý. Jo. Takže tohle je vlastně stejný případ. Jo, přesně tak. To samý tamhle u unikoniánské verze, tam je to šroubovací. Čili, aby se prostě zamezilo tomu, že dopředu samozřejmě je to náročný, je to tam i ta obrovská clona a je to vystavený prostě, je to prostě velký element vepředu, tak se to dává sem, takže i to se dá použít. No Martina, asi je taky dobrý si říct, proč se nejčastěji teleobjektivy používají. Samozřejmě ta první věc je jasná, chceme se dostat co nejblíž k tomu fotografovanému objektivu, ale určitě. Co je jejich další vlastnosti? No tak jako takový specifikum těch teleobjektivů je v tom, že kromě toho, že hodně přibližujou, oni mají vlastně extrémně úzký úhel záběru, je to přesně opak, že širokouhlých objektivů, a nepamatuju si přesně, kolik je to třeba u té 300. Já bych řekl, že můžeme říct, ale, že je to od 8 do 30 stupňů. Ale vím, že třeba u 200, u 200 mm je to nějakých 12 stupňů ten úhel záběru, že u té 300 to bude třeba 8 nebo 10, něco takového. Což znamená opravdu velice jakoby úzký, ty nůžky jako hodně jsou uzavřený. A super na tom je, že ono vlastně jednak ti to hodně potlačí perspektivu, ale současně ti to vlastně krásně separuje to pozadí, že od toho fotografovaného subjektu. Přesně tak. I když třeba nemáš úplně nějakou extra super velkou světelnost, že jo. Takže i vlastně takhle ty objektivy, tady se asi i hodí zdůraznit, že zatímco třeba ty super skla, ať už je to Canon, ať už je to Nikon, tak neřkuli vyloženě ty pevný skla, takže mají světelnost třeba 2,8 nebo 4, tak je to lepší do nějakých světelně náročnějších podmínek, ale zase jsou obrovský, že jo? Protože tady to je prostá fyzika a prostě čím je větší ohnisko, no, čím je delší ohnisko, tak tím musí být větší průměr vlastně toho objektivu, respektive clony. Přesně tak. Pak tady je právě výhoda potom těch objektivů, které sice mají menší světelnost, ale zase jsou výrazně menší, lze na to použít bez problémů filtry, že jo? Jak jsme se o tom bavili před chvílí. A celkově vlastně to není tak těžký a nepotřebuješ tolik příslušenství, nepotřebuješ tomu stativ a tak úplně dále. V pohodě. Taky určitě hodilo by se říct, že vlastně dneska s dobou doba postoupila, už se nemusíme bát používat vyšší ISA. A výrobci to dobře přesně, vědí a proto na to reagují tím, že prostě se nebojí do takovýhleho objektivu. Já myslím, že tohle má 6.3, no přesně tak, od 5 do 6.3, to znamená, že na ohniskové vzdálenosti 100 mm má tenhle ten objektiv nejnižší cenu 5 nebo nejvyšší a když to vyšněruješ na 400, tak má tu minimální cenu nějakých 6.3. No to je taky třeba F4 až F6.3, no. Takže 4 vlastně na 100 a 6.3 na 400. No a jak už jsi říkal o tom pozadí, tak vzhledem k tomu, že se separujeme vlastně ten fotografovaný objekt, ať už je to sportovec, zvíře, cokoliv, nebo detail v krajině, od toho pozadí, tak vlastně je dobré říct, že je potřeba nějak s tím pozadím pracovat a tím, jak máme nízký úhel záběru, tak dbát na to. My jsme třeba měli kurz s Petrem Bambůřském, dalším naším ambasadorem, kde on krásně vysvětloval to, jak si tam postavil láhev, říkal, no a podívejte se na to pozadí, teďko máte za lahví ten strom. Ale když vy ustoupíte půl metru doprava nebo doleva, tak tam máte větší vzdálenost toho pozadí od toho fotografovaného objektu a takhle se to dá jednoduše, že jo? A stačí kousek, přesně tak, a změníš celé pozadí. Určitě, no. A takže vlastně vnímat ten, jak to popředí, tak ten objekt, tak to pozadí a z toho vlastně postavit tu finální fotku. Tak to je furt dokola, že jo? To pozadí je v podstatě stejně důležitý jako to popředí, ač to často lidi přehlížejí, že jo? Ještě mě napadá, Vašku, taková docela kontroverzní otázka, světelnost versus stabilizátor, že jo? To je jako klasika, že jo? Se neustále propírá různě v těch diskuzích, jako co myslíš, že je lepší? Já teda radši bych měl světelnější objektiv než stabilizátor. To vidíme stejně, no. A je to v podstatě o tom, že spoustu lidí si myslí, že v dnešní době bych řekl, že až ten stabilizátor je obecně přeceňovaná věc. Tím nechci zpochybnit jeho důležitost, určitě je důležitý, je někdy velmi jako nenahraditelný, ale v podstatě to neznamená, že nám nějak zmrazí, někdo si myslí, že dokáže zmrazit třeba pohybující se objekt, to se bylo dobrý lidi vyvést a milu nic takového se nestane. Určitě no. Přesně tak. Stabilizátor a samozřejmě to, jak je nový jeho model nebo starý, nám umožní třeba od těch 2-3 stop, dneska už jsou ale i stabilizátory, třeba jsme viděli teď od Panasonicu bezrcadlovku G9, která
říká, že má 6,5 stopy, ten snímač stabilizuje. Jo. No. Takže prostě je to všechno o nějaké stabilizaci, už stabilizovaný snímač, stabilizovaný takzvaně pohyblivý element v objektivu, který prostě vyrovnává ty otřesy, ale nějak to nemrazí ten objekt, čili já radši tu světelnost. Ono tady asi důležitý říct, že vlastně ten takzvaný bezpečný čas, že jo, takový ten nejdelší v ruce udržitelný čas, je hrozně subjektivní a není to jenom jako fotograf od fotografa, protože každý je schopný udržet třeba jinak dlouhý čas, ale je to třeba i o tom, jak jsi schopný improvizovat a poradit si v tom terénu. Že? Přesně tak. Myslím, že moc stačí, že zalehneš, nebo si ten objektiv opřeš o strom, nebo prostě o cokoliv, o kámen, že jo? Co říkal taky, že jo, to se tím se dostane nějakým tomu příslušenství. Přesně. Takže jako se v podstatě bez toho stabilizátoru obejdeš. Možná, kdybychom se na to podívali čistě jako z toho expozičního hlediska, z toho technického, tak ono vlastně, když vemeš ten stabilizátor, tak on ti svým způsobem může vlastně nahradit tu světelnost. Je to tak? Z pohledu těch udržitelných časů, ale zase nikdy ti vlastně nenahradí tu světelnost, že jo? Nebo to rozostření a ten pěkný bokeh a tak dále. Že? Přesně tak. Takže přesně ono tak. Je to asi prostě podle toho, co fotíš a jak fotíš. Přesně tak. Takže tam, kde bude větší tma, samozřejmě ano, pokud se objekt nepohybuje, tak nám ten stabilizátor umožní to, že my můžeme jít s časem dolů, tudíž nemusíme tu citlivost tak zvedat a stále to udržíme v ruce. To znamená třeba tuhle tu pětistovku, normálně je to ohnisko 500, mám to na full frameu, bez stabilizátoru to třeba, když fotím na jednu dvousetinu, tak to prostě fotka bude rozmazaná. Pokud mám zaplý stabilizátor, tak dejme tomu fotka bude zaostřená. Přesně, no. Dneska jako běžně se to uvádí. To se takhle jako dá jednoduše, jako samozřejmě hodně zjednodušeně říct, ale přesně tak. No, ten zisk těch stabilizátorů se běžně uvádí nějaký 3 EV, 2 až 3 EV, což je vlastně ekvivalent jakoby 2 až 3 clonových čísel třeba, když takhle převedeme, takže já nevím, objektiv osvětelnosti f2.8, třeba ta 300, bez stabilizátorů by se jako velmi zhruba dala přirovnat nějakému objektivu 5,6 třeba nebo 6,3 při vlastně odpovídajícím stejným ohnisku. Ale jako asi si myslím, že se to nedá takhle nějak jako obecně říkat, protože záleží prostě na situaci. Dobrý, hele, pojedeme dál. Teď prosím tě, co to příslušenství? Jsi říkal, že používáš nějaký udělátka, nějaký další cajky k tomu? Přesně tak, ty objektivy zase, nemusí to tak být relevantní, ale dělá se to i pro tyhle ty objektivy. Používám spoustu různého příslušenství, který mi umožňuje s tím nějak pracovat. Určitě dobrý jsou nějaký ochranné pomůcky, to znamená, když mám takhle ten objektiv velký, tak ho neříznu na kamen, ale používám na něj nějaký ochranný neoprén, který na něm je natažený, a potom v podstatě já můžu nepoškrábe se, to je to zbytečný prostě. Samozřejmě, že to vydrží jako nějaký to vlastně zacházení. Kovový, jo, tady to. Přesně, ale proč to škrábat? No třeba i ta clona, že jo, ti i dobře ta clona poslouží sama jako o sobě, ochranný prvek. Přesně, jak si ji takhle postavil, tak já když si vlastně vezmu tuhle tu clonu a nasadím ji tady na té pětistovce, tak jak vidíš, tak tady dole ona má ten gumový prstenec a ten gumový prstenec to jako se perfektně hodí o tady tom. Taky, no. Že v podstatě, já si to jenom zaheretuju tady, přece je to jenom pořád drahý kousek techniky. Tady mám foťák a než abych to celý pokládal na zem, tak to takhle postavím. A když přijdu, tak to vezmu tady za to, zvedám, fotím třeba. Ale je to i tak dělaný, prostě ten element přední je někde tady, tady to je celý. To může stát v jehličí, v lese, v plátě, prostě cokoliv. No, plátě potom asi brouci, viď, já to v pohodě. Jasně, ale tak to je třeba taková dobrá věc. Další určitě velmi zajímavou věcí a nemáme to zalistované až tak dlouho. Kolega mi zrovna říkal, že máme zalistované gimbal hlavy. Gimbal hlava, Martine, je prostě hlava, která ti krásně umožní ukotvit ten dlouhý super teleobjektiv na střed jeho těžiště, přesně tak, díky. O tom jsem slyšel, máš, ale ještě jsem to neskoušel. Tak. Tady máš ten foťák, dáš si to na tvůj klasický stativ, ze kterého sundáš tu kulovou hlavu, dáš tam tady tu gimbal hlavu a ty pak jsi schopný vlastně ovládat celou tu těžkou soustavu, která objektiv 3,6 kg nebo něco, 4 kg skoro, foťák, kilo, takže máš 5 kg sestavu. A jsi v podstatě schopný na tom gimbalu ovládat jedním prstem. Tím, že ji máš vyváženou, pustíš, ona se srovná do té roviny, pak si s ním pohneš krásně jednou rukou a můžeš třeba fotit letící ptáky, běžícího geparda, nevím. Jo, jo. Takže ten gimbal ti to vyváží. Přesně tak. A tím, že máš tady, ti to tu přesně tak, ty si tam najdeš ten střed toho těžiště. To je super. A krásně ti to usnadní tu manipulaci.
Jo, takže to, je určitě dobrý se na to podívat. Samozřejmě připadá to v úvahu u těchto těch obrovských skel, ale stejně tak se to dá použít i pro menší skla. Přece jenom je to lehčí, ale proč si to ještě víc neulehčit a tím pádem nezvýšit to procento toho, že ten snímek bude ostrý a že dokážeš to běžící zvíře prostě rychle snímat, že dokážeš ho sledovat tím ostřícím bodem. To jsme mohli o tom taky udělat třeba nějaký videjko krátký, že jo? Můžeme se na to podívat. To jako určitě by mě zajímalo. No, to, je, no. To je super, to je jako zajímavá věc. Možná, když jsme ještě u toho příslušenství, jak určitě tady bych zmínil stativy, že jo? Protože ono v podstatě, řekněme si to na rovinu, ono fotit s tímhle bez stativu v podstatě nejde, jo? Když budeš fotit celý den. A ono taky určitě znáte, že jo? Všimli jste si, že když jsou různý jaký ty sportovní utkání, olympiáda a podobně, že jo? Tak jak jsou tam vždycky ty fotografové s takovýma těma obrovskýma teleobjektivama, tak to mají v podstatě téměř vždycky na stativu, že? Nebo se to na monopodu. Nebo na monopodu, což je taková docela jako dobrá alternativa. To, určitě, přesně. Že seš mobilnější vlastně. Velmi často monopodem. Je vidět ten fotograf, který stojí prostě u té line, jak se stativem, ale možná bych řekl, že i častěji na koleni a pěkně monopod. A odlehčí si prostě, je to tak, samozřejmě, že mají několik foťáků, tak to je takový zase subjektivní. Ale ano, dá se to říct. Tam je dobrý si říct, stativ musí unést to, co váží vaše nejtěžší soustava, to znamená nejtěžší objektiv s tělem a třeba ještě s bateriovým gripem, pak pokud dáváte nějaký blesk nahoru ještě někam nebo něco, cokoliv byste dávali na foťák, tak ta nejtěžší váha to prostě bezpodmínečně musí unést váš stativ, jinak je takový jako stativ asi k ničemu. Že? No a teďka si teda jako vemte, že tenhle objektiv, já nevím, kolik to má, 3 kg, 4 kg, že jo, něco takového. A když budeš mít k tomu nějakou větší zrcadlovku, tak to má, tak jsi na 5 kg. No, jasně, jenom to ani nemrkneš, no. Jo. A to už je jako slušný, no. To je jako maláčinka. Jo. Zase na druhou stranu, třeba jako super jsou ty bezrcadlovky, kde máš vlastně maličký objektiv, to má, to já nevím, půl kila možná. No, kilče to má, no, a stejně. A ta bezrcadlovka to samý, takže tam jako se dostaneš na nějakou třeba čtvrtinu váhy, že jo? Jo, to je strašně což, parádní věc, jako tohle pecka, to prostě no. V podstatě, když si vezmeš, 100-400, jo, 500, to už je takový rozdíl. Jako, to je velký rozdíl. Takže v podstatě je to pěkný, je to kompaktní systém, no. Zase spousta lidí na to přišlo, jak prostě známých fotografů přírody, a tak dále. Začíná to být populárnější a populárnější, tenhle ten systém, a tohle je určitě jeden z důvodů. Já bych spíš řekl, že když jako nemusíš moc chodit nikde, když se prostě upíchneš někam na nějaké stanoviště, ať už jsou to někde na nějakých těch závodech, tak v podstatě tohle není problém, že jo, dáš si to prostě na stativ a jenom hledáš ten dobrý záběr, ale v případě, že jako hodně někdy běháš, třeba nějaká jako cestovatelská fotografie, tak jako tohle je super, že jo. Jako co se budeme povídat, oba dva to známe, jaký to je se tahat prostě s 20 kilama techniky na zádech. No super, hele, já myslím, že jako je, že to bylo docela vyčerpávací, ještě možná nějaký takový ty tipy, rady na závěr, co by si určitě tomu řekl, přece jenom ty seš jako víc takový ten wildlife fotograf, ty se dal říct, že já tímhle zase až tak moc mě to baví, nefotím. Já si to velmi užívám, já ten teleobjektiv, já mám teda 300 a používám ho, ku podivu ho používám i na detail, občas prostě ho vytáhnu. Jako nějaký makro, nebo? No, nedá se říct úplně makro, protože zvětšení toho objektivu je samozřejmě, ačko nevím, 0,27x nebo něco takového. Tak dá se to tady akorát, ale dá se. Že to má dlouhou tu minimální zaostřitelnou vzdálenost. Přesně tak, jak říkáš, má to metru, dlouhou minimální zaostřitelnou vzdálenost, ale to ostření je samozřejmě špičkový, ale tam už jako já většinou ostřím při takovém detailu, ostřím přes live view, takže pokud už jdete do detailu a zase má to něco jiného, jo? Makroobjektiv super, všichni jsou kolem ohniska 100, ale proč si tohle nevyzkoušet? Vem si, že si lehnu, kytka, já ji provostřím skrz pár trsů trávy. Jasně. A prostě je to úplně, zase to jinak vypadá, proč to nevyzkoušet? Ale jako a ostříš manuálně nebo autofokusem? Pokud fotím zvířata, tak používám autofokus, ale pokud bych fotil takovýhle makro, tak dneska všechny foťáky mají live view, ať jsou to zrcadlovky, bez zrcadlovky, takže já prostě používám manuální ostření, na takovýmhle objektivu obrovským, že jo. Nazvětšuju si to tam přesně, kde to chci mít ostří, si to manuálně doostřím. Zvětším si to zase na plnou velikost toho obrázku vzadu na displeji. Jasně, no, mám to je výhoda těch liveů. Jo. Dbejte, opravdu dbejte na tu stabilitu, je to vidět i u tohohle toho detailu. Já když do tohohle strčím, tak se to na té obrazovčičce ještě třese chvilku. Čili bacha na to. No a dalším typem je nebát se, ty tady máš tu nadanou clonu. Možná ještě jenom bych se zeptal, jako co se týče ostření rychlosti, no. Tak
Tady už snad dneska všechny ty teleobjektivy mají to ultrasonické ostření, že jo? Takže tam asi je to přesně tak, i tady ty objektivy, já myslím, že tady u Sigmy se to jmenuje HSM nebo něco takového. Hypersonic motor. No, PZD u Tamronu a další, všichni mají. SVM. USM, no. Jde prostě o to, že to ostření může být o něco rychlejší, nebo ze zásady asi je rychlejší u těch objektivů, který mají pevnou ohniskovou vzdálenost. Jasně, jo, je to jednodušší. Je to jednodušší ta optická soustava. Co je důležitý, nebo co jsem jakoby vypozoroval za ty roky, tak tam je trošku problém vlastně s tím průběžným ostřením, nebo s tím kontinuálním ostřením, protože v podstatě to kontinuální ostření korektně funguje pouze s těma objektivama, který mají to ultrasonické ostření. Znamená to USM a SM, SVM. Takže na to pozor. No. Skutečně spolehlivě funguje. Samozřejmě čím rychlejší ostřící motorek, tím lepší. Proč? Co si to neříct? Ještě jsem chtěl říct, Martine, že asi je důležitá správná technika focení s takovýmhle objektivem. Určitě tady nebudu mít nasazený foťák. Samozřejmě ukotvuju stativ tady do té patky, nikoliv do spodku foťáku, abych prostě nevylomil bajonet, nedej bože. A potom, když fotím, tak v podstatě vždycky levou ruku mám na sloně. A tím dochází k další jako stabilizaci celé té soustavy. V podstatě už držíš, držíš jako pušku. No, dá se říct. Tady už se doslova dá říct, že to držíš na lov, že jo? No, a fotím to ze zhora, fotím takhle, ostřím samozřejmě palcem na iPhone. A celá ta sestava je prostě jako vyváženější, takže to je určitě dobrý si říct, nebát se, jak jsem tam strkal ty prsty. Ta levá ruka vlastně ti sukule ten stativ. Že? Jo, protože vem si, že ostřím, mám tam nějakou clonu 2.8. Jasně, no. A ostřím něco, co je prostě 60 metrů daleko, nebo to asi ne, ale to je jedno, prostě je to daleko, ty prsty samozřejmě nebudou tam vůbec vidět. A když tam strčíš takhle ruku, tam stejně není vidět. Není, absolutně ne. Čili to je asi dobrý si říct a nějak si jako pomoct. Samozřejmě pokud s tím musíte na zem, jakože vždycky je to nejlepší, to znamená, u takového objektivu je strašně vidět, pokud fotíte psy, cokoliv, tak ležet na zemi, co nejníž. Snížit a prostě srovnat se a být na úrovni očí toho fotografovaného objektu. A pokud musím na zem, tak je dobrý si to nějak odepřít. Jedinečnej typ. Ono je to právě praktický, že jo? Vemte nějaký textilní pytlík a nasypte do něj třeba rejži, cokoliv, co zase nemůže jako nějak nasát vodu, hoďte to na zem a tomu se říká anglicky beanbag, že jo, prostě a na to já si potom hodím takhle ten objektiv a on mi tam sedí krásně jako pavlnce, já mám takhle foťák a fotím. Pak ještě vedle toho si musíš se vzít taký beerbag, že jo. Beerbag mám tady. Jo, tak to je pořád. Ten už mám, na něm pracuju už řadu let, takže. A zase nesmíš mít ten beerbag moc velký, protože tu už bys toho potom moc nevyfotil. Pravda. No tak, já myslím, že jsme to probrali docela jako vyčerpávajícím způsobem, nebo Vašku, dodal bys ještě něco k tomu? Dodal bych, a teda mimo to, že si ten beerbag nosím, díky. Rádo se stalo. Mimo to, že si ten beerbag nosím, tak co naše nabídka? Martine, naše nabídka je teď aktuálně tak, že samozřejmě od těch největších výrobců Canon a Nikon máme kompletní nabídku, většinu toho máme skladem, stejně tak máme ale alternativní výrobce, to znamená alternativy, proto jsou samozřejmě Sigma, Tamron, máme ty osvědčené 156 stovky, tam je samozřejmě několik verzí, Tamron už vyšel s krásnou 156 G2, perfektní objektiv. Skladem samozřejmě máme tady ty 104 stovky, tady od Panasonicu, ale i různé alternativy od Sigmy opět. Stejně tak máme ale vynikající objektivy od Olympusu, že jo? Tam je ta 40-150, která zase se dá výhodně koupit i s telekonvertorem. Takže spoustu alternativ, spoustu věcí a jak říkám, většinu toho máme skladem, to znamená, nebojte se zajít na prodejnu, přinést si svou paměťovou kartu, my tady tu techniku máme, šlehnete si to do nějakého foťáku, otestujete, vyzkoušíte, fotky si vezmete domů na svůj počítač, tam si je upravíte, přesně tak. To si myslím, že je strašně důležitý a to je jako něco, co se jen tak jako někde nedá. A možná případně ještě, když už tady budete, tak ze zdola z prodejny vyběhněte těch pár schodů nahoru do prvního patra na bazar, kde vlastně mimochodem taky máme velice širokou nabídku objektivů. Tady ty zrovna jsou snad všechny z bazaru. Všechny, kromě tady té 104 stovky. Tady ty jsou z bazaru, viď? Přesně tak. Ale máme samozřejmě jak funglnový, tak i teda bazarový. Taky bazarový, ověřená technika, 6 měsíců záruky, pokud to nemá tu tovární záruku. No já myslím, Martine, že jsme to všechno pěkně pokryli. Divákům, já taky myslím. Moc děkujeme za pozornost. Jestli jsme něco zapomněli, tak nám nechte komentář dole v diskuzi pod článkem, doplníme.
Přesně tak. A sledujte nás. Sledujte nás, naše kanály. Protože to nám pomáhá dělat tady ten obsah. A sledujte nás nejenom na YouTube, ale podívejte se k nám na Facebook, kde samozřejmě ty videa taky dáváme. A snažíme se komunikovat i s komunitou na Instagramu. Takže najdete nás všude, stačí prostě... Případně magazín, že jo, Megapixel, záložka magazín, nebo nám přímo můžete napsat. Přesně tak. hajek@megapixel.cz. Děkujeme za pozornost, mějte se hezky. Mějte se krásně. Naviděnou. Naviděnou. Megapixel. Umění fotit.